odsud se na to fakt docela hezky kouká. A to je začátek. Hezký večer vám přejeme! Ahoj! Čau! Já jsem si říkal, že se vždycky tak na začátek koncertu podívám. Ahoj! Ahoj! Čau! Jak to vlastně vypadá? Ahoj! Dobrý večer! Ahoj! Ahoj! No takhle se na to nepodívám. Opustíte mě? Takže dámy a pánové, takhle nějak začíná náš druhý pražský koncert. A teď se budu muset dostat nějak takhle dolů tady. Dobrý, dobrý. Až. Ty vole. A jsem tu. Takže přeju hezký večer všem tady dole. Čau. Ahoj. I všem nahoře. Jste připraveni? Tak jdem na to. Ahoj. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, to stěží, ale sněhy pak tají. Ku sněhy ti zanechte slíby a dají víc síly. Se prát, na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se... Svodidla, co od mě běžou. S dovolením, s dovolením. Zda couvám. A plítvám řádky, co zvou. Ahoj, že už mi doma neotevřou. Jsem tady někomu přibral mikinu. Nebo jít s proudem. Na lusknutí prstů se začít. Hned smát svůj chodník slávy. Přes krucená záda být, ale zpívat a hrát, kotníky líbat a stát na křídle všech slavíků a vlastně už ze zvyku přestat se zbytečně vdát, jestli se že už mi doma neotevřu. Yeah! Whoa!
Děkujeme moc. Děkujeme moc.